Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI dvojky. Dneska tady máme mapu linky 251, pojedeme z Knínic u Boskovic do Velkých Opatovic s tímhle nádherným crossvejem 12 před faceliftovým společností Dopas. Je to fakt krásný repaint od Marviho, máte ho dole v popisku videa na stažení a já si myslím, že si to dneska užijem. Byl to request jednoho z vás a mně to přišlo dost zajímavý, takže si dneska tuhle linku zajedem. Takže můžeme jít na to. Tak, ale nejdřív si trošku ukážeme autobus, máme odjezd za nějaký 3 minutky a nástupní zastávku máme hned před náma, takže je to prostě takhle jinak klasický crossway. Jak jsem říkal, je to teda Crossway LE, to jsem zapomněl dodat, a je to 12-metrová verze. Tady máme takhle uprostřed dvoukřídlí dveře, tam máme jednokřídlí. A je to teda společnost Dopas, tenhle repaint je teda od Marviho. A můžete vidět tady takhle reklamu krásnou na Dopas právě na zadním skle. Líbí se mi třeba tady ty poklice, takový ty chromovaný. Jsou jako fakt pěkný, ten autobus je celkově tak jako docela dost vymazlený, tady máme takhle ještě nějakou reklamu na nějakou službu na skle. A třeba i tady na těch dveřích se mi líbí právě informace o společnosti Dopas SRO. Máme tady takhle SPZ-ku, všechno fakt krásně udělaný a je to fakt krásný model, můžeme se ještě takhle podívat do toho interiéru. Tenhle volant nevím, jestli tady je originál, jestli je to třeba v rámci setvaru. Já si myslím, že tohle už je ten volant z faceliftového crossvaye, takže nevím, jestli tady má být nebo ne. Ale asi teoreticky jo, jinak nevím, já jsem si ho totiž nepřeměňoval nějakým způsobem, takže asi tak. A jak teda teďka vidím, tak je to teda automatická převodovka tady, takže si dneska zjezdíme s automatem. No nic, takže už to nebudu zdržovat, připravíme se na jízdu a jdeme na to. Tak, můžeme se teda vydat na jízdu. No, asi ještě trošku tu hru stlumím, mám to strašně nahlas. No a jak jsem teda zjistil, ještě si teda rožnu světla. Zjistil jsem teďka podle předlohy, že to teda nemá být automat, ale má to být v manuálu klasicky. Takže nevím, proč je to tady takhle ve hře v tom automatu. A ten volant tady samozřejmě mám špatně, jo? Má tam být klasický, takový ten irisbusácký volant s tím delfínkem, takže vůbec netuším. Hlavně teda nevím, proč je tady prostě jiná převodovka. Já vím, že to bude určitě v rámci setvaru nějakým způsobem změnit. Ale teď, když už tady natáčím to video, tak to nechám tak, jak to je. S manuálním crossvayem si určitě ještě několikrát zajedeme nějaký mapky. Tak, tady to je pořádná kolona za tím kamionem. No, takže začínáme v Knínicích u Boskovic. A jedeme teda do Velkých Opatovic, pojedeme přes Borotín. Je tady samozřejmě i verze trasy, že se nejede právě přes Borotín, to je taková ta slepá vesnička. Ale my teda přes ten Borotín jedeme. Jak tahle mapka, když právě vyšla, tak jsem z ní byl takový hodně nadšený. Teďka už je pravda, že už trošku upadá, co se týče hratelnosti si myslím a kvality zpracování. Máme tady daleko lepší mapky, ale rád si vždycky nějakou mapku z okolí Brna zajezdím. Tak, jinak jízdenky tady neprodáváme. Dneska máme to bez jízdenek, takže asi tak. Tam trošku stojím ještě v tom označníku, takže příště si musím stoupnout líp. Tak, na to jinak na to, že to je automat, tak je to docela slušný. I když ta jednička je teda docela dost dlouhá. Ale to se nějak tak dá očekávat. Tak, příští zastávka Knínice u Boskovic škola. Jinak je tady i hlášení u té mapky. Nebo na té mapce, ale nějakým způsobem se mi tady na tom crossvaye nepodařilo zprovoznit. OK, tak
beru to zpátky, že to řadí pěkně, moc pěkně to teda neřadí. Radši bych tady kvedlal ty rychlosti tím manuálem, když už mám i tu převodovku, nebo tu řadící páku k tomu volantu. Ou, tady jsem to trošku nevychytal rychlostně. Jo, takže radši bych tady měl prostě shelter páku a volil si ty rychlosti manuálně. A tak co se dá dělat? Jo, tady je klasický problém, tak já tady pojedu trošku pomalejc, stejně tady se to docela dost zužuje ta silnic. Je tady problém s tím, že ten autobus přeřadí na trojku, protože si myslí, že už je v dobrých otáčkách, ale zároveň samozřejmě nepozná, že jedeme do kopce, takže on prostě přeřadí na tu trojku a pak se hned podřadí. Jinak tahle zastávka je na znamení, takže ho můžeme krásně projet, nikdo vystupovat ani nastupovat nechce. A příští zastávka je Šebetov. Ani nevím, kolikrát jsme už jeli tady na téhle mapce. Myslím si, že tak dvakrát jsem tady už určitě jel. Ale jak jsem říkal, tak rád se tady k takovým mapkám vracím. Třeba rád bych si zajel a její mapku zase Dolní Kounice, ale tu už máme projetou několikrát a už je to takový ohraný. Takže zase vás teda poprosím, kdokoliv napište dolů do komentářů, jestli máte nějaký nápad na nějaký video, kombinace prostě autobusu repaintu, který je třeba dostupný na Marvyho stránkách a samozřejmě i mapky, jo, takže mapku, autobus, repaint, easy. Já jsem měl právě doporučení tady na Crossway, nebo nějaký autobus společnosti Dopas na 251. Nevím, jestli tady ta společnost tady reálně jezdí, ale zase je to hra, můžeme si tady de facto zajezdit tady s pražským dopravním podnikem, že jo. Jinak ještě zdravím fanouška, myslím, že se mi neradím, a poslal mě krásný repaint na Van Hool AGG300, na ten tříčlánkový autobus. Je to nátěr pražského dopravního podniku, když se tam ten autobus testoval. Jak tady máme takhle nezvykle v křižovatce tu zastávku, takže si tady prostě musíme takhle tady zabrat ten pruh trošku pro nás. Tak. No, chtěl bych to strašně natočit. Dobrý den. Nějakou pražskou mapku právě tady s tímhle Van Hoolem. Nejspíš pojedu linku 180. No, ale bohužel ten repaint mi trošku nefunguje, protože nejspíš je až v moc vysoké kvalitě. A mám teda první a třetí článek toho autobusu mám černý. Já jsem se to snažil vyřešit tím, že bych tam snížil velikost té textury ze 4000x4096, takhle 4096x4096 na 2048x2048, ale bohužel teda, když jsem tak udělal, tak ten autobus byl najednou chromový. Já jsem o tom už něco málo četl, musím to asi akorát jinak uložit v Paintnetu, já upravuju v Paintnetu tady právě ty repainty. Takže kdybyste náhodou ale někdo věděl, jo, jak říkám, já jsem teda vzal tu texturu, otevřel jsem ji v Paintnetu, akorát jsem změnil rozlišení té textury nebo velikost té textury a pak byl autobus prostě chromový, jo, celý. Takže, nebo stříbrný, chromový vlastně, zrcadlový jak kdyby, no. Takže, kdybyste někdo věděl přesně, jak to opravit, tak bych byl rád, aspoň mě to ušetří práci kvůli nějakému hledání právě. Já jsem něco málo četl, ale nějak jsem to úplně nepochopil, takže nějak si s tím ještě budu muset vyhrát a uvidím. Ale každopádně tohle je v plánu, teda ten pražský Van Hool a mapa Prahy, nejspíš ta linka 180. Já už jsem natočil docela dost videí SOMSy, takže samozřejmě bude simt ještě několikrát, to je jasný. Strašně se těším na linku 5, tramvajovou. No a tak jako trošičku, teďka tady chci trošku něco týznout. Mám v plánu se opět vydat na cestu vlakovou, to znamená
train simulátor klasický, protože do něho existují jako strašně krásný mody, třeba i Pendolino, český mapky jsou krásný. A já jsem dřív, když jsem ještě natáčel na kanálu MrDave09, možná mě někdo znáte pod touhle přezdívkou, tak jsem právě ten kanál postavil na train simulátoru. Tak jsem si nějak tak řekl, že bych ten train simulátor zase trošku oprášil, přece o mě ta hra furt leží na Steamu. Zkusím si do toho stáhnout nějaký tratě, ono je to docela nadlouho, než člověk sežene všechny objekty a tak dále, ale zkusil bych to. A třeba bych koupil i nějaký mody, to Pendolino je placený, pak tam máme třeba ESA krásný, jo, lokomotivy řady 363. Je plno krásných modelů, takže bychom třeba mohli v budoucnu na tomhle kanále vidět i train simulátor. Takže mě určitě napište, co, jestli by se vám train simulátor na tomhle kanále líbil. Dobrý den, přeji. Já si myslím, že někteří z vás by byli rádi. A mě by to asi popravdě taky bavilo. Z časových důvodů jsem třeba nejvíc jezdil samozřejmě na testovací trati. Jestli někdo train simulátor zná, tak zná určitě klasickou testovací trať. A protože ta trať je relativně krátká, tak člověk se tam otočil několikrát. Já mám aj koupenej krásný model Railjetu, protože třeba ČD Railjet je můj nejoblíbenější vlak. Fakt jako úplně můj top vlak. A líbí se mně celkově design. Ten design se mně prostě líbí, to jak je to komfortní jednotka nebo ta souprava. Takže mám koupený Railjet, jak ten Taurus, tak potom ještě vyšel právě Railjet ty vagóny a je tam právě i ČD Railjet kompletní souprava. Takže na to se někdy podíváme a mohli bychom si ho zkusit zařídit, no. Railjet mě fakt jako bavil, to si pamatuju. Stálo to docela dost peněz, teď nevím přes jakou stránku přesně jsem to kupoval, ale je to nějaký oficiální shop právě tady pro tyhle modifikace nebo addony. Není to jako na Steamu, tak jsem tam kupoval nejdřív právě ten Railjet, jako ten Taurus teda, tu lokomotivu. A pak vyšel Railjet jako ty vagóny plus řídící vůz, že jo. A to přidalo právě repaint a i tomu Taurusu na ČD Railjet a můžete si tak zajezdit s krásnou českou soupravou ČD Railjet, jako úplně parádní. Ty kdo, ten teda řídí. Každopádně, my už jsme dojeli do Cetkovic. Tady odbočujeme doleva na takový jak kdyby náměstí. Zastávku, teď vždycky nevím, jo, já mám tady tenhle, ten blížší ostrůvek. Vždycky jsem měl nutkání zajet tam na tu zastávku, ale je pravda, že tady občas stává nějaký autobus. AI autobus. Tak, nyní nám chci vystupovat. Zdravíčko, pane šofér. Takže někdy tady tu druhou zastávku máte blokovanou. A on teda stává, je pravda, i vedle tady té jednoty. Takže nevím přesně, ale tam má asi nějakou výstupní zastávku. Takže já mám tady tenhle ostrůvek. Ale přišlo by mě logičtější i kvůli uvolnění dopravy za mnou, abych zajel do toho na ten druhý ostrůvek, že na ten vpravo. Protože když to jde, tak je lepší vždycky tu dopravu za mnou uvolnit, abych je neblokoval a nevznikaly kolony a komplikace. Tak, tady opatrně. Příští zastávka je Cetkovice železniční stanice. Ono je to spíš zastávka než stanice, ale jo, je tam železnice. No a pak už budeme pokračovat do Borotína. Já ani nevím, v jaký hodiny nebo v jaký dny, nejspíš to bude teda o víkendu, protože teď tady máme ve hře jako pátek. Je pravda, že nějaký ty spoje jezdí mimo Borotín a tam se jede jinou trasou, je to taková zkratka. Hned vlastně za tím železničním přejezdem za Cetkovicema, za tou železniční stanicí, tak by se tam jelo doprava a tam bychom měli zkratku
právě mimo ten Borotín, ale ani nevím, jaký spoje tam jezdí, protože zatím většinu spojů, co já jsem prostě tady jel na téhle mapce, tak většina spojů prostě vedla přes ten Borotín. A v mezičase někdy tady, já nevím, jestli to byla, teď fakt si to nevybavuju, ale jestli to byla nějaká modifikace, a nebo to prostě byla nějaká aktualizace tady té mapky, ale pamatuju si, že v Borotíně byla nějaká stavba prostě, byla tam rekonstrukce silnic a bylo to takový zajímavý tam jezdit. Myslím, že tam byl i zákaz vjezdu mimo autobusů. Tyjo, teď si fakt nepamatuju, ale to byla asi nějaká zvláštní aktualizace právě té mapky. Je to možný, ale vy to určitě budete vědět. A já jsem měl zastávku přímo tady. Nějak jsem se nevěnoval úplně řízení, teď jsem přemýšlel nad tou opravou, nad tou rekonstrukcí. Tak tady pomalu přejezd a můžeme teda tady rovně, tady jdeme přes Borotín. Já teda přepnu zastávku, jinak tam doprava bychom právě jeli, kdyby jsme neobsluhovali zastávku v Borotíně. Tady je takový hodně nudný úsek, je to tady prostě rovinka, ale zároveň se to tady nevyplácí úplně to rozvalit, protože ta silnice tady je dost úzká. Ono se to na první pohled asi úplně nemusí zdát, ale když proti vám jede třeba AI autobus nebo třeba náklaďák, tak teda vyhnout se tady, nebo jako ono se vyhnete, jo, samozřejmě takhle najedu podle zrcátka, vidím, kde mám kolo, nebo teda stranu autobusu, tak najedu úplně ke kraju a ono to samozřejmě nějak tak vyjde, jo, ale je to tady prostě fakt na milimetry. Takže třeba v zimě, když je tady všechno namrzlý, zasněžený, tak to tady rozjet třeba na 70, že jo, a teď se vám tam za chvilku objeví kamion tady za horizontem. No a co teď, že jo, tak prostě musíte na stranu, teď to klouže, takže než zastavíte nebo přibrzíte, tak to třeba může trvat. Je to horší. Tak, doleva teda máme Borotín. Takže teď se tady na křižovatce dáme doleva. Proti nám jede auto. I osobák tady dokáže trošku potrápit samozřejmě. Jo, jak vidíte, tak prostě vedle toho osobáku on aj zastavuje. Ty ajíčka tady prostě zastavujou. Tak, tady doleva. Přes ty dveře tam moc nevidím, ale vypadá to, že tam je volno. A jo, teď ten automat nezafungoval úplně špatně. A teda je to, kurňa, je to škoda, no, toho manuálu. Já rád jezdím takový linky právě s manuálem. No a tady si pamatuju, že už někde v těchto místech právě začínala ta rekonstrukce. A byl tady takovej, byl tady prostě takový jiný povrch. A rekonstruovalo se to tady celý. Ale to asi byla nějaká prostě ta aktualizace, no. Si to přesně nepamatuju, už je to totiž docela dost dlouho, co to bylo. Tak, tady teda vítejte v Borotíně. My se tady moc nezdržíme, my se tady navíc jen otáčíme, takže tady si musíte jít docela dobře najet právě, nebo nadjet. Je dobrý až takhle nakonec k těm popelnicám tady. Pomalu to tady takhle stáčet a ono, tady ta zastávka má takový výstupky, takže ty nejlíp je aj nesrazit tím zrcátkem. Pá, to je, se mě to nějak tak povedlo. No, kdyby vystupoval nějaký kočárek, tak bohužel teda bych musel asi... Ten autobus asi nemá naklánění, ne? Vůbec nevím. A to by tady bylo nějaký tlačítko, ale to fakt netuším teda, jestli má naklánění, ale myslím si, že ne. To je jenom, to je výškově stavitelný podvozek, jakoby.
ale nemá naklánění, no, nejspíš. A tady prostě, kdyby vystupoval kočárek, tak je to horší, no. Protože my nezajdeme úplně k tomu obrubníku. Takže bohužel... Tam bych jedině musel nějak zacouvat, no. Že bych tak jako spravil tu svou pozici, ale... Ale naštěstí kočárky tady v OMSI moc nevidíme, takže paráda. Tady proti nám AI autobus, jezdí tady základní many EN92. Dá se to určitě všechno. Dá se to určitě všechno opravit, upravit. Takže vám tady můžou jako EA autobus jezdit klidně karosy C954E například. Nebo právě třeba Crossway. Ale já si to vždycky nechávám tak, jak to je. Moc do toho nehrabu, abych něco náhodou ještě neskazil. Tak, nebudu to úplně nějak hnát. Jak tady si pamatuju, když jsem tady jel poprvé, tak jak jsou tady ty vinice a... Je to tady prostě jako i pěkný. Fakt je to tady pěkný. Je to jako sice prázdný, ale tak co tady chcete jako dát, že jo? Ale že ten povrch je takový jiný, občas jsem tam nějaký kopeček a tohle. Není to jenom rovná mapka, takže jako za to palec nahoru určitě. A myslím si, že tohle byla ta mapka, nebo jedna z těch mapek, kde jsem i mimo kameru kdysi dávno, tak jsem tady strávil pár hodin, takže jsem prostě jel tam a zpátky, pořád jsem jezdil. A jako bavilo mě to, jo. Taková další mapka, tak to byly například Kojetice. Tam mě to extrémně vždycky baví, kdykoliv si zapnu Kojetice, může to být klidně po 150. tak mě Kojetice fakt vždycky baví. Pražský mapy to byly. Ale jinak jako většinu dalších map jsem si prostě nezapl, takže bych se na nich jako projezdil třeba 2 hodinky, 3 hodinky. Vím, že někteří z vás, kudík trošku blázni, tak jezdí fakt jako by celý směny, to znamená třeba 8 hodin a to teda... To já fakt nechápu, ale tak každý ho baví něco jiného. Mě to teda taky samozřejmě to OMSI baví, ale nemám bohužel čas ani energii u toho strávit tolik hodin. No. Tak, ale ty jsi nám teda zastavil tady jako hodně slušně. Já tebe zablikám, kámo. Nevím, čím se bliká, F-kem. A nepojede. Ty vole, ale... No ono teďka jako jenom rožínám. Tohle třeba nechápu. Tím F-kem, což jsou dálkový světla, tak můžete zablikat, ale zablikat můžete jenom, když máte vlastně vyplý normálně potkávací světla, že jo. V moment, kdy máte zaplý potkávací světla a zmačknete F-ko, tak vám zůstanou svítit ty dálkový. No ale když ty dálkový takhle prostě problikávám, furt mačkám tu klávesu, tak to ta hra nebere jako blikání, takže nevím, jestli je tady pak nějaká zvlášť klávesa, že by se dalo probliknout auto, aby jelo i při zapnutých potkávacích světlech. Fakt nevím. Takže jestli náhodou o tom víte něco, tak prosím zase dolů do komentářů, ale nemyslím si, že by to tady bylo. Nějak jako je to příjemná funkce, je dobrý, že to tady vůbec je, že to AIčko vlastně vůbec pozná, že já na něho jakoby blikám, to je jako super, ale přijde mně takový teda blbý, že když už to tady je, tak to jde využít, jo, když jsou zaplý a vyplý potkávací světla, no, zajímavý. Tak, pomalu, ale jistě se už blížíme do Velkých Opatovic, už konečně se takhle rozdělujeme z železniční tratí. Já už to tady moc hnát nebudu, protože tady už přijíždíme do obce. A za chvilku máme železniční přejezd opět. A tady je to třeba taky hodně pěkný.
Tady už to začíná být prostě takový pestrý, jsou tady detaily, nějaký areály, firmy a tak dále. Tak, tady nám bliká vlastně bílý světlo, tak nemusíme úplně se rozhlížet, jakoby. Tak, tady máme zastávku. Takový krásný ostrůvek. Nebo teda... Tak, otevřeme dveře. Ještě nám mají někdo dokonce nadboje nastupovat. Velké Opatovice závod. Tak a příští zastávka je naše konečná autobusová stanice. Vždycky nesnáším prostě v těch městech ještě ty kostky, tyjo. Úplně bych to zakázal. Vždycky tak rozklepe auto. Tak se vůbec nemáme divit, že nám ty oktávky a škodovky celkově klepou, tyjo. Všude v interiéru, když to vypadá takhle, no. To je... Škoda mluvit. Tak, ale já radši nebudu mluvit a budu tady dávat pozor, kam jedu. Počkat. Ne, tady ne. Já už si moc nepamatuju, kudy to tady je. Ale podle mě ještě dál. Jako asi bych tam taky nějak jako dojel. Asi určitě. Jo, tady je taková cestička, ale... Jo, nějak bych tam dojel. Ale zbytečně bych si to stížil teda. Tak, my máme tady naši odbočku, já to tady takhle vezmu hezky Apexem, takzvaně, jak na závodech. Tak a tady budeme dodržovat teda maximální rychlost. Tady máme hasičskou stanici, tady máme protijedoucí auto, takže bacha. Tak nějak se tady stočíme. Opatrně, ať nenajedem na obrubník. A takhle kousek před tou nástupní zastávkou bych prostě vyhodil lidi. Asi takhle. Tak, otevřeme zadní dveře, ať nám všichni hezky vystoupí. Tak, já už teda pomalu můžu i zabrzdit. Můžu vyřadit, vypnem světla, vypnem motor, otevřu si teda přední dveře, protože tady je vedro a nechám mají ty zadní, ať to tady vetrá. Tak jo, takže my jsme úspěšně dojeli na našu konečnou, myslím si, že to byla pohodová jízda a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže jak jsem už říkal, jsme na konečné, já vám moc děkuju za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, tak rozhodně dejte like a dejte mi teda vědět do komentáře, jakou kombinaci autobusu, mapy a repaintu bych měl třeba natočit, co byste si přáli vidět ve videu a já se na to podívám a samozřejmě to, co mě zaujme nejvíc, tak to rozhodně natočím, jako jsem třeba natočil právě tohle video. Rozhodně mě ještě napište taky, jestli byste rádi na tomhle kanále viděli ten Train Simulator. Můžeme tam vyzkoušet různý český vlaky, ta moderská komunita česká je hodně rozsáhlá, takže jak mapky, tak ty lokomotivy, vagóny, soupravy, všechno, tak je tam prostě úplně boží, co se týče nějaké české předlohy. Tak jo, takže to by bylo teda z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo, tak ještě jednou teda připomínám, dejte like a dejte odběr. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase starec.